Zdravím vás u dalšího dílu Cvičte s námi doba. Jak se cítíte po včerejším kruháči? Doufám, že dobře. Dneska si projedeme nohy. Jste ready? Opět začneme rozcvičkou, mobilita, aktivace, zahřátí, zvýšení tepovky a potom se na to vrhneme. Bude to náročnější, aspoň doufám. A jdeme na to. Opět uděláme si prostor, už jsme to dělali v minulých dílech. Začneme obecnou mobilitou. Zatneme břicho, aby nás to udrželo ve stoji. Přitáhneme koleno k hrudníku, levý nohy nakročíme. Protlačíme kyčel dovnitřku obouma rukama, jo? My jsme byli obouma rukama v té vnitřní straně. Potom se narovnáme, pravá ruka je na zemi. Vyrotujeme s výdechem hrudník. Snažíme se neopírat o tohoto spodní koleno, jo? Kdo nemůže, tak se opře, kdo ne, tak se snažte být mobilní. Super. Stoupneme si na pravou nohu, levou špičku přitáhneme a přitáhneme se k levému kolenu. Super. To samé na druhou stranu. Opět stojíme rovně, zatneme břicho, aby nás to udrželo v té pozici. Přitáhneme pravou kyčel, pravý koleno k hrudníku. Nakročíme, protáhneme kyčle dopředu. Trošku nahrbíme záda, zase vnitřní strana, obě ruce vlevo. S výdechem narovnám se, stabilizuju. Levý kolínko je malinko nad zemí a vyrotujeme. Výdechem, super. Zvednu se, klidně si malinko udělám ten úkrok, aby jsme měli nožičky u sebe. Přitáhnu se k pravému kolenu, cítím celou pravou stranu, hamstringy. Ještě jednou. Stabilita, rovnováha, nakročím. Zrychlíme to už trošku. Výdech, narovna. Rotace. Přitáhnu se k levý noze. Bezva. Pokračujeme v mobilitě. A to tak, že pleže na zádech. Pojedeme vnitřní rotaci kyčle. Nožičku přes nožičku. Pravo pokrčená a jenom rotujeme za kolenem. Snažíme se mít ramena na zemi. Hop. Si nějakých pět. Tyhle ty cvíky pojedeme furt dokola. Mírně se budou měnit, ale věřte tomu, že vám to určitě pomůže. Sice to, jaký máte disbalance, motorické problémy a nějaký nerovnováhy svalový by vám odhalil zkušený diagnostik. Já to sice nejsem, ale tím určitě nic nepokazíte. Připravíte tím tělo výborně na trénink. Tak máme, to bylo jednoduchý. Přesuneme se, lehneme si na břicho. Jako vnitřní rotaci, klidně si opřem hlavu, nožičky pokrčíme a dáváme jenom takhle paty od stran. Měli byste cítit zase v kyčli, že se tam něco děje, jo? Tři. Čtyři. Pět. Šest. Super. Hrudní páteř, furt ležíme. Pokrčíme levý koleno, dáme levou dlaň za ucho a s výdechem jenom rotujeme hrudní dolů a s výdechem nahoru. Tři, se do pěti, hop. Super. Druhá strana, ukážu vám to z druhé strany. Rovně, pokrčená noha, pokrčená ruka a výdech. Propnuté hrudní nahoru a zase si lehnu. Tři. Čtyři. A poslední. Bezva. Máme hotovo. Tekon půjdem na flexory kyčlí. Už jsem vám říkala v minulém díle. Dobrý je si pořídit. Někdo určitě máte. Proto to používáme. To je ten Lovebank. Kdybyste ho neměli, není problém jet to bez toho. Když máte, ukážu, když ne, nevadí. Jo, jenom, že to je. Jednu nohu propneme, druhou pokrčíme. Jenom tak, jo. Pravej úhel, možná víc než pravej, druhá pokrčit. S aktivovaným břicho, s aktivem tyhle ty flexory kyčlí.
záda jsou furt přimáčklý na podložku. Když ho nemáme, budeme se snažit prostě úplně to samý. Ty záda, jenom je tam větší odpor a úplně stačí, jo, i bez toho použití. Taková nadstavba. Super. Jo, určitě nemustovat. Tak. A poslední věc, takzvaný medvěd. Zkusíme si po tomto využít i při samotném cvičení. To je na všech čtyřech. Máme srovnaní záda, aby jsme se úplně neprohybali nebo nehrbili. Doufám, že je mám rovně. Dáme si dlaně ke kolenům. Malinko zvedneme zadeček. Záda furt udržíme rovně. Budeme si jenom takhle pohupovat. Nezdá se to docela náročný. Furt dýcháme u toho. Nepropadáme si lopatka. Má splněný záda. Kolínka jdou mírně od sebe. Možná si i rozšíříme ty ruce. Hříčku ramen a jenom takhle s rovnýma zádama. Super. Máme hotovou mobilitu. První čas naší rozcvičky a vrhneme se na samotnou rozcvičku, aby jsme se zadýchali a připravili se na samotný trénink. Jdeme na to. Začneme se zahřívat pořádně a první věc, budeme skákat takhle, otvírat ruce a skákat panáka. A pojedeme to 30 vteřin. Tak, jedem, jo. Nás, jsme v polovině. Furt, hop, hop, hop. 7 vteřinek, 4, 3, 2, 1, esva. Skoro. K tomu máme dřepy na zaktivování. Opět ze strany, rovný záda. Postavení chodidla na šířku ramen, ne moc široký, ne moc úzký, hlavně se mi nezvedejte takhle ze špiček, nějak se mi tam neklaďte a nedávejte kolena k sobě, jo. Takže se furt udržet nohy špičky mírně stranou a kolena spíš od sebe jdou směrem za těma špičkama, jo. Nějakej 10, kážu ze strany a jedem. 2, 1, skvělý. Ty, co jsou zkušenější, už minulé, klidně skákejte. Není žádný problém. Tak, dáme tomu 15 vteřinek a budeme pokračovat skoky z jedné nohy na druhou. Takzvaný bruslář, myslím. Kdo nemůže, tak klidně jenom takhle přešlapuje. Jo, kdo má problémy s kolenama, nebo na to není fyzicky dobře, tak jenom takhle přešlapuje. Už máme 5 minut po, takže začneme. Jo, hop. No, druhá. Zastabilizujeme se, jsme tam byli rovně. Ukážu ještě tuhle variantu, hop, hop, klasický takový aerobiku, step klidně, jo. Nebo to, aby jsme se zahřáli, ty svaly začaly trošku fungovat, mozek. Tak, a nějaký 5 vteřin, máme 5 skoků, hop, 2, 3, 4, nezva. Uf. K tomu budeme dávat výpady stranu. My to taky jeli, zkusíme si tentokrát 5 na 1 stranu, 5 na 2. Takže dáme hop, 1, 2, spíš do protažení, špička jde šikmo, navážíme si do té vnější nohy, hrudník jde furt nahoru, aby jsme se nějak nehrbili. Super, zkusíme 1 na 2, takhle ze strany. Jo, záda a tady z tohohle toho se zvedneme, jo, z té nohy a přes zadek. 3, 4 a poslega. Super. Hezky nám to vychází. Máme 10 vteřin do skákání panáka. Už jenom 5, 4, 3, 2 a jdem. Vteřin za náma, všem 20. Můžu to i zrychlit. To na vás. Prostě jenom se trochu zadechat, aby jsme se tady trošku spotili. 5, 4, 3. Super.
nádech, výdech. Lidé může klidně odpočívat, jo? Nemusíte tak dělat ty dřepy. Si jo, klidně dejte 5. Pojedem 10 s výskokem. Hop, 2. To může co nejveš. Super, 5. Asi. Jo. Good. 15 vteřin pauza. Poslední vystřídání. Opět ten skok na jedné noze z jedné nohy na druhou. Bruslaře. Jdeme na to. Hop. Kážu ze strany. Z jedný na druhou. Ta, co je pokrčená, jdu na tu stranu, jo? A když jenom přišlapuju, opět klidně se v tom zhoupnu. Jako na aerobiku. Můžu si k tomu dát výstep. Ne. Vydržíme, já nevím, kde jsem byla. Kolem 30 vteřin jedem. Super. Teď se chvilinku vydecháme. A poslední výpady stranou. 5 až 10, 1. 5 až 10, 2. Říká původně 5, ale to nevadí. Tak ready? Pojďme na to. 1. Hop. A aktivně se odrazím, jo? Kdo nemůže, klidně se tam zhoupne. Nechodí tak hluboko. Klidně jenom tak. Kdo může, normálně. A jde hluboko, jo? Rovný záda. Ruce, když budete mít před tělem, udrží vám to určitě rovný záda a hrudník, než už budou takhle, jo? Abyste se tam takhle nějak nehrbili. Hop, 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 zase hrudník, bříško. Jedem. A poslední. Skvělý. Tak, chvilku vydechněte. Rozvičku máme za sebou, já jsem zadechaná, spocená. Tak doplníme tekutiny. Nejvhodnější je čistá pramenitá voda. Bez jakýkoliv ochucovadel. A výborně, když jsou tam nějaký minerály. A půjdeme na to. Prvním cvikem budou rumunský mrtvý tahy na jedné noze. Nevím, jestli jsem to řekla dobře, ale tak nějak se to jmenuje. Postavíme se na levou nohu. Zase břicho zatáhlý, hrudník nahoru a budeme se pomalinku jako předklánět tý druhý noze. Běžecky si můžeme i vyměnit ruce, už je vyšší dívčí. Nicméně stojíte na celém chodidlu, předkloníte se jako kyvadlo a hop, ty šikovnější přitáhnou koleno k hrudníku. Kdo nemůže, klidně se jenom takhle předklánějte. Těma rukama si pomáháme, jo? Když vám to nepůjde, klidně si je dejte v bok a jenom si takhle uklánějte, komu to jak jde, kdo udrží rovnováhu. Rovnováhu udržíte, když zatnete bříško. Už byste měli cítit zadeček a tady zadní stehno. Druhá noha, ukážu z druhé strany. Jdem. O, tykon se to nevede ani ne. Rovný záda a překlopím. Soustředím se na to, koukám do jednoho místa, trochu vám to pomůže s tou rovnováhou, možná. Super, půjdeme na druhý cvik, tam budeme potřebovat židli, budeme na ní dělat výstupy. Dejte si někam do prostoru, ta židle nemusí být moc vysoká, jo? Je to o tom, abyste se nějak nezranili, nebo z ní nespadli. Ji budete mít tvrdší, bude to lepší. Ideálně si dá to opěradlo někam k sobě, abyste se když tak případně o ně mohli chytit, kdybyste někam padli a budeme jenom dělat takhle výstupy, jo. Klidně se takhle přidržuju o to opěradlo. Zase, tato stojná noha jde hodně přes patu, aby jsme se zvedali zadečkem. Je ruce v bok. Kdo je stabilní nebo tmánější, může mít obě ruce v bok. Hop, pomalejš. Hop. A váha je hlavně na té levý noze, teko, no jo. Druhá strana. Takhle. Hop. Klidně se přidržu. Kdo nemusí, má stabilitu. Kdo má nějaký horší kolena, tak klidně se najde nějakou nízkou
stoličku, v klidě i na gauč, jenže zase tady je dost nestabilní. Super, máme hotovou, já jsem to nepočítala. Nám teď bude následovat reklama, ale vy si během reklamy určitě dejte tyhle ty dva cviky ještě jednou, ať si to zkusíte. A po reklamě budou následovat cviky nový. Na naše nohy. Jsme tu zpátky, doufám, že jste si to oboje vyzkoušeli, oba dva cviky, a teď mám pro vás tři další nový. První budou výpady, potom budeme dělat rychlý dřepy a nakonec medvěda a duktory. Tak, začneme výpadama. Stojíme rovně, zase bříško, hrudník, to už znáte, a nakročíme jednou nohu dopředu, s výdechem se zvedneme. Budeme střídat nožičky, jo. Čím delší ten výpad, tím je to určitě složitější. Kdo nemůže, je nekrátký a nemusí s tím kolínkem až jako na zem, jako já tekon, ale klidně můžete jít jenom hop. Je důležitý nezvedat se o špičku, nedělat něco takového, ale bejt tam opravdu na celém chodidlu a zvednout se přes to chodidlo, jo, silou. Abyste nedělali jako takovýhleho, nebo tak, to radši kratší a jenom nic. Jenom krátkej ten výpad, ne tak hluboký. Kdo je na tom dobře, tak prostě dlouhý, hop, s výdechem, hop, hop. 10-15 opakování na nohu. No, tak dáme ještě 5, 4, 3, úplně rovně, koukám dopředu. A poslední, skvělý. Sedíte nohy, trošku jo. A půjdeme na další cvik, ti budou podřepy. Dřepy, podřepy, takový dřepy ve výskuku. Ukážu nejdřív, hop, a do úzka. Spojím nožky a jdu dolů, hop. Je to trošku složitější, kdo nemůže, tak klidně jede jenom takovýhle podřivky, vůbec nevadí. Kdo je na tom dobře, tak jde hlubokej, dynamičtěj, hop, hop, hop. Jo, ještě nejedete, zatím dejcháte a za chviličku začínáme, jo. Ready, tak jdeme na to. Vám to ukážu ze strany, hop. Hop, těžší varianta, až dolů, odrazím se, hop, ruce před tělem, lehčí, jenom, a klidně, kdo opravdu na tom není moc dobře fyzicky, blí kolena, jenom takovýhle poskoky, když nemůžete, klidně přestaňte, dýchejte, my s těma, co můžou, dáme ještě 5, 2, 3 a 4 a poslega, super. Zadechaný, cítíte nožičky. Pete cítí ještě víc, protože jdeme na další cvik. Ten bude skoro v kleče, by se dalo říct, na všech čtyřech. Opět, ukazovali jsme si něco podobného při rozcvičce toho medvěda, jak jsem říkala, takže úplně stejným způsobem. Dlaně jsou na šíři ramen. Zvedneme zadeček, kolena malinko nad zem a jenom takhle mytáme kolínkama od sebe. Měli bychom cítit ty vnitřky. Hodně důležitý je u toho zatlý břicho. Co ho neměli vyvalený, úplně zatlý břiško, rovný záda, hlava je pokračování páteře, stabilní kolínka, jak máme ty dlaně, poměrně blízko, abyste byli rozsapený. Takže jdeme na to nějakých 15-20 klidně. Vážený břicho, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, kdyby to někomu nešlo, i kdyby dělal po 5, 1 noha, 4, 5, ukážu i z druhé strany, nebo zepředu, opřený kolena, rovný záda a jenom takhle kolínkem do strany, jo, pro ty, co se neudrží, nemají takový střed těla a už s těma nohama nemůžou. Tak máme hotovo, 3 cviky, slibovaný, a dáme si ještě znova. Dáme tomu chviličku, pauzičku, nějakých 10, 9, jak se cítíte po kruháči? Vám, že cvičíte pravidelně, každý den? Dobrý, tak jo, jdeme na to. První byly výpady.
Dáme 10 na každou nohu. Hop. 2. Koukám dopředu, hrudníky nahoru, břicho stažený. Mám ručičky takhle, aby jsme se nehrbili. Nebo v pase, jak zvládáte. Neboucháme si kolenem do země, jako já. Centimetr, milimetr nad zem, jo? Zvedáme se přes přední patu vždycky. Jo, my jsme nedělali tohle, už jsem to říkala. Už takhle cvičíme, už to všechno umíte. Tak. 4, 3, 2 a poslední. Super. Napijem se. Podsusáváme, ne, že se přepijete. Mém cvičení ani nikdy, to není dobrý. Tak, další cvik. Podřepy ve výskoku. Široký, podrazím do úzka. Jo, připomínám, kdo nemůže, hop, hop, jenom takovýhle poskoky. Hop, 2, 3, 4, hezký, hluboký. Bacha na ty kolena, kdo nemá mobilitu nebo dřepy neumí, tak to radši, než se je naučíte, jakože se je třeba naučíte někdy, skácháme takhle, jo. A posledních 5, 4, 3, 2, a poslední, super. Vyklepem. Přední stehna, abyste měli cítit z těch výpadů. A máme před sebou poslední cvik a tím je medvěd. A roztahování kolen. Opět. Ten cvik je docela v poho. Tak začneme tou lehčí variantou. 5 opakování na každou stranu. Hop. Jsme rovně. Jenom dáváme kolínko ven. Poslední, druhá strana, hop, 2, 3, 4, 5 a ty, co šli furt takhle, tak jedem furt stejně, dáme hop, 2, vtažený břicho, 3, 4, 5, 6, 7, bezva. Tak, máme 2 plus 2 a jestli jste na tom dobře, tak si celý okruh, celých 5 cviků, sjedem ještě jednou po krátký pauzičce. Máme pauzu, během který se refreshujeme, hydratujeme a doplníme minerály. A trošku povolíme ty unavený svaly. Celý okruh všech 5 cviků si sjedem ještě jednou. Vy určitě, já nevím, jestli to stihnu, ale určitě s váma začnu. Začínali jsme rumunskýma na jedné noze, buď v bok ruce, zkušenější, hop, s kolínkem tak, jo? Tak začínáme, 10-1, 10-2. Když se vám stane tohle, mě přišlápnete, udržte rovnováhu, když to půjde, pokračujte furt v kuse. Cítíme pravý zadní stehno a zadeček. Celý chodidlo plnou váhou, úplně vmáčknu do země. A hop. Já už to s vámi dneska nedokončím, vy to určitě dojete, výpady, podřepy a to, co jsem říkala všechno. Dnešním velkým tématem je imunita. Určitě si ji můžete zvyšovat fyzickou aktivitou. Potom vám doporučuji chodit ven na denní světlo, lepší na sluníčko. Dále super věc je otužování a psychika. To spolu souvisí. Určitě dechový cvičení, meditace, to je nadstavba, která nic nestojí a kterou pro sebe můžete udělat úplně každý. Další věc jsou vitamíny, o tom třeba příště. V dalším díle se na vás budu těšit a pořádně si procvičíme břicho a střed těla. Tak se mějte krásně. Ještě si pojďte zopakovat všechny cviky, co jsme dnes dělali. Překlápění těla na jedné noze. Stoupneme si na nohu, která může být lehce pokrčená. S rovnými zády se přiklápíme dopředu. Zadní noha je natažená. Výstupy na jedné noze. Stoupněte si jednou nohou na židli nebo na vyvýšenou podložku a zvedejte se. Důležité je, abyste se zvedli přes patu horní nohy. Výpady vpřed. S rovnými zády ukročujeme do výpadu. Nohy střídáme. Dynamické dřepy. Postavíme se do dřepu a dynamicky snožujeme nohy zpět do roznožení. Hloubku si každý volí podle náročnosti.
Roznožování v pozici medvěd. Zaujmeme pozici medvěda a dáváme kolena od sebe. Kdo nezvládne, může klidně na všech čtyřech. Hlídáme si rovná záda a zatlé břicho.